Tak co pro mě máte? Tak tu jo máte? 300? 300? 30? 30? 3? 3? Stříbrný? Stříbrný? Stříkaček? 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 Okay, we can try it once again. One more time, yes, absolutely. 333? 30, why did I agree to it one more time? 333? Stříbrný stříkaček. Stříbrný stříkaček. Great. All right. Fantastic. 6 šarených sosiča. 6 šarených sosiča? Díky. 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 No. Díky. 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 Dě? Dě? Dě. Děky. Díky. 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 Asi jsem těhotná. Asi ne, jste... počkej. Díky. Díky. Díky, nemám zájem. Nemám zájem. Asi jsem těhotná. Asi jsem těhotná. Strč prs skrk skrk. Řehoř. Řehoř. Řehořovič. Řehořovič. Řeže. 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 Řeřichu. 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 Is this about directing? I have no idea what it means. Tak kdo studuje šach, si bojeste dát. Okay, one more time. در جستجوی شخصی با استعداد. That wasn't a tongue. That was a normal sentence. قوری گل قرمزی. قوری. نیکولا تیولینک چیشی. نیکولا تیولینک چیشی. یک توشی تو دار اکو. Můžeme. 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 Sa. Stretnout. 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 No, it's stretnout. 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 No, there are no nudes. Ruhi ruhak ruhi matrah matrah ruhak ruhi matrah. Kvapka kvapla. Kvapka kvapla. Klapka klapla. I see zero difference in any of this. Okay, kvapka klapka. Kvapka kvapla. Kvapka kvapla. Kvapka kvapla. No. 55. 500. 500. 55. 55. 555. 55. No, once again. 50. Is it the ending part? Is that what I'm... Okay, sorry, I thought it was like the middle part that I was messing up. Good. No. Oh, no, that part's the easy part. Okay. 50. 50. Okay, is it not... It's not a T. No, it's C. Oh. It's C. Tic-tac. Tic-tac, okay.